Je tady pan Odvárka, je ostříhanej taky, že jo. Chápu, to je správný. Tak se podíváme tady, jestli nám to tam skočí. Kulí v Británii 68krát za 4 měsíce překročil rychlost a dostal 408 trestných bodů. No představa, že chudá kurýr jezdí pomalu a podle předpisů, to by toho asi a speciálně teda v Británii nedoručil. Tady britské seniorce pravidelně zastavují výplatu důchodu, úřady nevěří, že stále žije. Dokažte to. Stojím před vámi. No to stojíte, ale jste živá, jako. Letadlo ve Phoenixu přerušilo start kvůli arrogantnímu pasažérovi, jenž se netajil nadýmáním. Zkuste si to představit. Sedíte v letadle, slyšíte motory i tohohle cestujícího. A letadlo přerušilo start, to znamená se rozjeli. A letuška řekla, Jardo, zastav, tam je to peklo. Nevím, to je všechno. Thank you.